Pan Koubek se svým týmem znovu porazil Jindřicha Trpišovského. Před zápasem jste neprozradil ze svého taktického záměru nic. Teď můžete být konkrétnější. S čím jste do toho zápasu šli? Pravděpodobně vám všechno vyšlo. Globálně řečeno, samozřejmě jsme nemohli opakovat způsoby proti hyper silnému mužství na balonu, jako je Fiorentina. Tady prostě jsme chtěli být aktivní od první minuty, vysunout obranu vejš, a protože český mužstva nejsou tak silní na balonu, tak bylo jasný, že tam nějaké chybky se udělají z hlediska našeho mužstva, ale i soupeře. No a první poločas bych považoval za vyrovnaný. Možná, že než jsme trošku ty nohy rozběhali, vstoupila o to lépe i Slavia. Byla nebezpečná v takových těch kombinačních přechodech, jo, v určitý fázi prvního poločasu, ale myslím, že druhou půli jsme dominovali. Měli jsme tlak a neustálou převahu a soupeře jsme prakticky, kromě nebezpečných standardek, které vždycky tak do ničeho nic moc nepustili. Asi cením toho, že i ty přechody jsme zachytili, skvěle jsme bránili. Jo, a v jiném prostředí než v Fiorentinou, jo, nahoře, a to je těžší. Samozřejmě lehce se to řekne, hůř udělá. Vy jste neměli za druhý poločas žádný faul? Plně nevím. No. Vidíte to, no. To jsme baletky. No tak, to je dobrá informace, no tak musím se zamyslet nad tím, proč to tak bylo. Asi jsme dokázali hrát tak, že jsme se dostali čistě na balon, no. Že jsme prostě nemuseli používat, že jsme byli všude. Já si těším hrozně toho, že potom čtvrtkou nám šly nohy, že jsme prostě, mám radost z toho tělesního stavu toho mužstva. No, neměl jste trochu právě z tohohle strach, protože jste samozřejmě na čtyřech místech jste manšaft obměnil. Na druhou stranu hráči z Osy vlastně odehráli duel i ve čtvrtek. Ano, teď si měli všichni přes 12 km ve vysokých intenzitách a tam jsem měl obavy. Tak musel jsem Červíka v závěru vystřídat, jo, už to měl plný zuby. Jsme čtyři, přišel i bratr čtvrtý, no. Ještě mi řekněte, jak trénujete, protože tři vaši hráči měli problém s rukama. Tuším, že Jan Kopic, Lukáš Červ a taky Dvek. No, jdeme do toho po hlavě a někdy ty šipky nedokážeme vykorigovat.